No, je tady takový mix, spousta z vás mě asi nezná. Kdo mě nezná vůbec? OK. My jsme se s Adry potkali asi 3 roky zpátky, možná díl. Já jsem vlastně... Ještě čekám, Niko. Cool. Já jsem se vždycky nějak tak jako zajímal o IDA a pak jsem vlastně zjistil, že v Česku tady je někdo, kdo to trošku zastupuje. Tak jsem se s Adry spojil a jelikož mám svůj vlastní podcast a bavilo mě přednášet tyhle témata, tak jsem ji oslovil, jestli bychom spolu nenahráli podcast. Nahráli jsme spolu tuším 2 díly a vlastně jsme si sedli, bych řekl, docela i lidsky. Adry mě pozvala i na celý den v pohybu v Plzni, pak jsem byl s nějakýma jejíma studentama v Berlíně a vlastně si tak jako jsme furt v kontaktu. Minulý rok jsme chtěli mít spolu jednu jako akci, kde já pořádám vlastně jako živý akce a mám tam různý hosty, který mě zajímají. A Adry bohužel nemohla, tak jsme si řekli, že to nějak vynahradíme časově a proto jsme tady, že jsme to nějak jakoby namixovali. A já jsem tohle udělal hlavně i pro svý sledující, který budou mít možnost se na cokoliv zeptat, protože mě den s Adry vždycky dá prostě hrozně moc a mám nad čem vždycky nějak přemýšlet, takže doufám, že jste to cítili stejně. Takže pokud máte jakýkoliv otázky, tak využijte prosím toho prostoru. Já myslím, že jsme si tady všichni ukázali, že se nemáte za co stydět a můžete se zeptat na cokoliv, ukázat cokoliv. Já jsem si tady zároveň taky psal sám nějaký poznámky, takže se taky třeba budu ptát. A jinak tohle to bude potom dostupný i na Spotify, takže zpětně si to můžete pustit, kdybyste třeba nedávali pozor chvílema, jako já mám občas taky tendence taky občas odlítnout chvilku. Odplout. Pořádku. No hlavně mě teda je v první řadě i doufám, že nám tady Adry nazdílí vlastně, co pro tebe vlastně ten poslední rok, co ti dal, protože ty jsi byla vlastně v Austrálii a předtím jsi byla dlouho i ve Vídni, ne, chvilku? To byl NFL trade roku. Jestli to teda tví studenti ještě neví, tak jestli bys mohla říct, co ti to hlavně jako dalo teďka, ten poslední rok a půl, vlastně 2 skoro, v podstatě, co jsme se neviděli. No, tyjo, poslední rok byl jak 3 životy. A já jsem strávila 5 měsíců ve Vídni spolu s Marcelem Palozem. Dostala jsem příležitost stát se součástí jeho mezinárodního týmu a vyučovat v angličtině. A což vedlo k mému odchodu od kluku z Pojepě život, protože to zahraničí mě extrémně lákalo a zvlášť takováhle nabídka. A protože to byl splněný sen, moc cvičit 2x denně, učit to, co mi dává smysl a sdílet to nejenom s českou komunitou, ale s tou zahraničí. No, akorát, že pak proběhlo setkání tady v Praze s mým učitelem, přítelem a velmi, velmi blízkou bytostí mýmu srdci, s Juanem Ruedou, a se kterým jsem se potkala tady v květnu. A od té doby jsem vlastně přemýšlela, jestli ten směr, ke kterým jsem se vydala, ať už to byla s IDEM 8 let a Marcello byl taková jako toho odnož skrze environmentální praxi, jestli je to ono. A s Marcellem jsem otučila intenziv jeho, který byl skvělej a velmi naučný a zároveň jsem zjistila, že to není úplně něco, s čím 100% rezonuju. A jela jsem si 2 dny na to do Mnichova, tam jsem se potkala s Juanem a vlastně jsme se domluvili, jestli můžu přijet za ním do Austrálie. No a v ten moment, kdy jsem přiletěla do Austrálie, tak jsem věděla, že to je můj učitel. Že to je přesně to, co jsem celý ty roky kultivovala a potřebovala jsem skrze to vyzrát. Že stejně jako člověk nezačne rovnou, nebo někdo začne rovnou pohybovou praxí, ale má to nějakou evoluci. Když začneš posilovat, tak děláš podle videí, pak jdeš do toho fitka, něco zvedáš, pak třeba stroje, pak si najdeš cestu ke spírání a děláš nějaký silový trénink a později třeba něco s vlastní vahou. A ta evoluce většinou jde pak jako třeba crossfit, že tě to přestane bavit, anebo nějaký sport. A nebo potom najdeš tu bláznivou věc zvanou jako pohyb, která je tak vágní a je to tak široký, že vlastně se tam najde skoro každý. A já jsem tam hledala takový ten vnitřní přesah, takový to, a to, o čem jsme dneska hodně mluvili a co jsme se tady snažili vytvořit jako prožitek, a to je ten dotyk toho, co je za tou oponou. A tohle pro mě představoval Juan. Protože ten, ať už to bylo to setkání nebo jakýkoliv můj rozhovor s ním, tak to bylo, jak když mluvíš se zrcadlem. Když ti někdo nastaví prostě zrcadlo a ty máš možnost vidět ty svoje chyby, ale zároveň víš, že ten člověk tě nesoudí. A to byl pro mě obrovský přesah, že jsem to od učitele nikdy nezažila, a který by mě nutil ptát se na otázky, který by mě nutil konzistentně reflektovat nad tím, z jakého místa dělám rozhodnutí a co vlastně chci. A v ten moment já jsem měla jasno, že nakonec to dopadlo tak, že jsem měla možnost stát se jeho učněm, doslova. A ve pravém slova smyslu, tak jsem jeho takzvaný apprentice, znamená, že jeho povinností je naučit mě všechno, co umí, a mojí povinností je
a být v podstatě taková extendovaná součást jeho rodiny, což je mi v srdci velmi blízko. A vlastně ten rok mě čeká evropská tour, teď odlítám do Austrálie asi za 3 týdny, a kde budeme společně pracovat, cvičit. A no, to byl celý rok, takže vlastně trade roku na 3x. Klidně se ptejte i jako během, jo? Jakože nemusíme dát blok prostě teďka povídání a to. Já jsem vlastně chtěl, aby to nebylo ani o nás dvou, ale aby to byla taková debata všech, protože nás všechny, nás tady asi něco zajímá, jste se ptali během, takže určitě k tomu, co říkáme, tak rovnou se hlašte, skákejte do řeči, cokoliv. Mě jakoby vlastně zase dneska, tady i po těch 2 letech, co jsem tě neviděl, hrozně zase ne překvapilo, ale hrozně bylo zajímavé, jak okamžitě jsem všechno nechal venku. Jako s těma lidma, kteří jsou kolem tebe, tak prostě okamžitě zapomeneš na ten venkovní svět a jsi vlastně teď a tady, a to je vlastně to, co tady mám napsáno, že skrze pohyb jsem teď a tady. A vlastně v momentě, kdy jsme si jako sedli a seděli jsme těch 5 minut, tak jsem byl najednou zase jakoby chvíli pryč. Jo? Že vlastně skrze ten nepohyb jsem zase tam venku a otevřu se mi problémy a situace, které řeším vlastně jako i hned. Jo? Že jsem si sedl, zavřel jsem oči a teď jsem procházel nějakýma věcma venku, na který jsem zapomněl tu hodinu, který jsme předtím cvičili. A hned, co jsem si sedl, tak se mi zase to jakoby otevřelo. Takže to je jakoby první poznatek, který jsem si tady napsal. Nevím, jestli to máte všichni jako podobně, že v momentě, kdy jsme se hýbali, tak nevěděl jsem, jaký je čas, kde je válka, jestli venku sněží nebo je slunko. A v momentě, kdy jsme si sedli, tak jsem byl zase tam venku. Je něco jako, jak ty s tímhle pracuješ, nebo máš to podobně, ale něco k tomu třeba říct? Jo, tohle je taková to zase tenká hranice, co jsme řešili. Ono pro mě byl pohyb hrozně dlouho útěk. Jako doslova. No, prostě 8 hodin denně a nemáte pak kapacitu řešit vlastně jiný problémy, ty reální problémy, ten život. A tohle je tenká hranice mezi tím, kdy člověk do toho těla utíká, že vlastně jo, jsou ty extrémisti, co lezou na ty hory a cítí se naživu jenom, když prostě tam ten maximální adrenalin, nebo když cvičí, ale jinak jsou absolutně nesnesitelný jako manžel, jako přítel, jako whenever. A ten dynamický zase balans toho, já jsem o tom chviličku mluvil, jo, že máme různé cesty. A je cesta mnicha, toho, který se všeho zřekne, odejde z těch externích inputů, nebo jak to říct v češtině, no, těch pomocmi maty. Vstupů, děkuju. No, ty externí vstupy, které tě konzistentně stimulují a ty máš šanci je všechny odseknout a tím pádem vlastně není problém, který by si řešil, že odebereš ten trigger. No, odebereš si někam to, řekneš si svoji rodiny. Pak je ta cesta toho, to se říká pomočně householder, nebo hospodáře, který má rodinu, který má to hospodářství nebo život normální a v rámci toho života musí žít ve společnosti a vypořádávat se s těma externíma putama. A potom je něco mezi, tomu Marcello říká integrovaný praktik. A oni ty dva archetypy, vlastně můžeme tomu říkat, ten ty dvě cesty, ty extrémní, ten mnich a ten hospodář, reprezentují dvě cesty. Jedna je ta vnitřní, kde já se snažím usebrat a vybudovat si ten vnitřní klid. A druhá je ta externí, kde já mám ty skills, ty opravdové životní dovednosti. A to, co my chceme mít oboje. Ideálně balancovat to svoje vnitřní uvědomění, ta schopnost být vevnitř, pozorovat se, a umět měnit svoji osobnost, zmapovat svoji osobnost. S tou úrovní svých reálných dovedností. Protože některý ty mnichové, který by si tady chodil do Matrixu, tak do té společnosti, tak nejsou absolutně schopní fungovat. A naopak, člověka, který ho vezmeš z té společnosti, který řeší daně, tuto, tamto, děti, blablabla, jako hodíš tam do toho kláštera, nebo je schopný tam být den, protože se sebou nevydrží. A ta střední cesta pro mě, aspoň osobně, v současné době, je taková dynamická oscilace a zároveň, říkám to, ale žiju život spíš toho mnicha teďkon. Já jsem si toho vědomá a balancuju to s tou úrovní těch dovedností a je to věc, kterou dělám vědomě. Není to útěk. Že pokud něco takového v sobě identifikuješ, že zjistíš, že já fakt se sebou nedokážu 5 minut bejt a utíkám si k těm externím věcem, a s čím já to vlastně nedokážu bejt. A od toho je spousta nástrojů. Jedna z nich je journaling, další je terapie, další je dobrý kamarád, který umí vyslechnout. A to nejsou vůbec lehké věci. A ten jeden z důvodů, proč učím a mám komunitu, nebo se snažím vybudovat komunitu, je to, že mi něco takového chybělo. A zároveň jsme si říkali, že ten partner je dobrý zrcadlo. A dneska jsme dělali hodně feedback, že jsme si psali ty 3 věci fajn, 3 věci, které se dají zlepšit. A takhle objektivní feedback jen tak nedostanete, protože většina z vás se nezná, což je na tom úžasný. Moc se těším, až si to přečtete, já jsem na tom moc zvědavá, že to můžete pak dát vědět. A že jsme kolikrát, možná 6x, 7x, jsme si dávali feedback na zpětnou vazbu, anonymně. A s tím, že tohle vlastně chceš umět dělat sám sobě. A být vlastně sám se sebou, protože máme
určitý množství, můžeme tomu říkat personalit nebo osobností, který v nás jsou. Jo. Ať už je to, ráda zmiňuji knížku od Nicole Lapery, How to do the work. V češtině je to, nebo ve slovenštině vyšla, jmenuje to Odpracujte si svoje já, což je strašný název. Ale je to super knížka a jsou tam moc hezky popsané určitý archetypy zraněného dítěte. Jsou tam popsané určitý archetypy vaší osobnosti, který se v určitý moment musí odčlenit, aby byste vůbec byli schopni fungovat, aby pořádat se životem a tak dále. A to jsou všechno, to je vlastně ta komplexní rovnice, která tě jako dává dohromady. A zároveň, když tohle víš, že když cvičíš, anebo když jsi s lidma, takže se dostaneš do toho přítomného okamžiku, nebo do toho prezenčna, nebo do toho, kdy ty starosti zmizí, tak je to vstupní brána, kterou ty můžeš použít jako referenci pro to, co potom hledám v tom sedu. A tohle ty chceš vlastně umět, stejně jako jsme říkali, že tu pozici, že jsme dělali nějaké 3 lokomoční prvky, já chci umět zprava doleva, zleva doprava, umět je všechny kombinovat se všema. A je to stejný, já ten stav chci umět, nebo já se do toho stavu chci umět dostat v jakýkoliv moment. Ať už lezu na horách, nebo sedím v Kauflandu za kasou, a nebo tady sedím s váma. A ten stav je velmi specifický a čím víc jste ho schopný zachytit nebo si ho uvědomit, tím můžete udělat takzvaný, já říkám s tomu v angličtině chain of events. Já se o tom angličtině mluvám, ale já vždycky to potřebuji říct anglicky, pak to přeložím, protože jednak pak zním jako úplný retard, pardon. A řetězec událostí, kdy já jsem schopná dohledat, si řeknu, tyjo, teď jsem se tady hejbala 6 hodin s lidma a cítila jsem se hrozně přítomná. Pak jsme 5 minut seděli a zase jsem řešila ten problém. Co byl ten řetězec událostí, který vedl k tomu, že jsem se v tom fyzičnu nebo skrze ty různé věci, protože ne ve všech věcech se tak cítil. Některé ty věci ti taky dovolily odplout fyzicky. Ale zase partnerská práce, tam jsem se cítil hrozně přítomný a strašně nadšený a úplně skvěle. Nebo rytmická práce, tam jsem zase úplně mentálně odplul, nebo naopak. A mapujete ty věci, které na vás mají vliv, že to víte. A v ten moment se to stává nástrojem, že já to můžu použít a aplikovat a dle své vůle. A samozřejmě postupem času je nějaká úroveň rádoby mistrovství, kdy vědomě ty se učíš vstupovat do toho diskomfortu, když si řekněme, hele, každý den budu sedět půl hodiny. A na to jsou taky postupky, že víme, že třeba step 1 je naučit se sedět bez hnutí a čistě jenom pozorovat, co se tam odehrává, a to samo o sobě je ultra těžký. Jako to je hardcore skill za mě. Jako velmi, velmi těžká dovednost k získání, která trvá čas jako cokoliv jiného. Stejně jako ty se naučil boxovat tím, že prostě rubeš každý den a dřel si pro to, abys to uměl. Já když jsem se učila hrát hokej, to samý. Rubala jsem prostě každý den, chodila jsem na 2 tréninky a pak se ta střela zlepší a začneš být precizní. A stejně je to s tím interním. Nebo s těma interníma dovednostmi. To, co teď řeším, ten diskomfort, kde je ta hranice, kdy se z toho stane jako komfort, jo? Když teď chodím 7 let se otužovat, tak mě už jako přijde vlastně trapný jako dávat na Instagram, že jsem ve vodě, protože já to mám vlastně už jako rád. Jako samozřejmě nikdy se mi do té vody nechce, ale jako říkat, že to je můj diskomfort, to není můj diskomfort. Pro spoustu lidí -10, jako včera bylo -6 nebo kolika, šli jsme do vody s mýma sledujícíma, tak by to bylo jako nekomfortní, ale pro nás už to bylo v pohodě. Pro mě pravý nekomfort by byl si tady teď stoupnout a začít zpívat třeba. Jo? To je, a teď to je ta moje třeba otázka teďka v mojí nějaký praxi, co je ten opravdový diskomfort, co jenom vypadá jako diskomfort jako na sociální sítě a co je ten opravdový diskomfort. Takže jestli k tomu taky něco máte někdo, tak klidně tohle téma, to mě taky teď poslední dobou zajímá, protože ty si tady říkala, že děláš ty nekomfortní věci, že je to těžký dělat, ale co je vlastně jako ten diskomfort teďka, víš, jakože kdy to poznáš, že už se z toho stává ta věc, kterou děláš jako rád, jakože, protože já už rád chodím boxovat, někomu by dělalo špatně dostávat do hlavy, ale já to mám rád, jakože je to moje součást, prostě už přes 10 let, takže to je takový jako strašně subjektivní, co ten diskomfort je a mě to baví jako objevovat. Jak tu mám jenom jedna, teďka byla nedávno epizoda David Goggins a Andrew Haberman, kde se přesně o tomhle baví, o tom, jaký okruh v mozku to dělá. A v ten moment, kdy ta věc začne být komfortní, tak se ten okruh nebo ta část toho mozku deaktivuje. Že pokud jako hledáš tohle, což je to napojený na vůli, nepamatuju si přesně, jaký je to jako jádro nervů, že teď to objevili, jak si hned vzpomněl jako na toho Davida a udělal to s ním v tom podcastu, a tak tam se o tom baví. A řekl krásně důležitou věc, že to je subjektivní, že naše prožívání reality je extrémně subjektivní. A pak zase další podotázka k tomu je, co je na čem pracuji, co je pro mě důležitý. Protože v určitý fázi života možná nepotřebuji víc diskomfortu. No, že může se stát, že se spousta věcí v životě se to, a já možná nepotřebuji teď víc diskomfortu, já naopak potřebuju třeba ten komfort.
A další variant, nebo další věc, co mě k tomu napadá, a zase ona to hrozně tenká hranice mezi takovým tím rádovým masochismem, kdy ten člověk začne dělat jenom ty věci, co mu blížou. A v tomhle ten David Goggins je fakt blázen. Našel tam nějakou jako smyčku a vlastně se celý svůj život si na tom postavil, což je OK, ale to taky není cesta pro každýho. Že? A jedna z věcí, co jsme řešili dneska, byla, že každý jeden z nás má ten unikátní otisk prstů, unikátní fasciální systém, který nikdo jiný na světě nemá, protože ta gravitační síla na vás nějak působila, že vaše tělo je velmi unikátní vám. Zároveň v něm fungují určitý principy. A stejně jako máte unikátní systém, unikátní zkušenosti, unikátní prožitek, a tak i to vaše, i ten váš diskomfort, nebo to, na čem pracujete, je vaše. Proto jsme se bavili o tom journalingu, proto jsme se bavili o tom psaní si toho návodu vlastně, a proto celý vlastně ten event jsme řešili všímat si věcí a být schopnej přesně to, co si teď sdílel, ta sebereflexe toho, že teď už to vlastně pro mě není diskomfort. Proč to dělám? Možná to dělám, protože to mám rád. A to je absolutně OK. A dobrá rada, co mi dal Juan, co se obzvlášť pohybový praxe týče, protože mám stejný tendence dělat věci, které mě jako hardcore. A do bodu, kdy to je vlastně sebepoškozování a není to úplně zdravý, tak jedna věc je identifikovat, z jakého místa to vychází a proč. A druhá věc je obecně v praxi nebo v životě je dobrý dělat 50% věcí, které máš fakt rád, a 50% věcí, které potřebuješ dělat. Je to stejný jako třeba někdo tady dneska byl a někoho bolí koleno. A teď vy byste hrozně tohle dělali rádi a strašně vás to baví, ale bolí vás koleno. Takže je těch 50% toho, co máte rádi, ale 50% toho, co potřebujete dělat. Možná potřebujete zesílit to koleno, zesílit lýtka, zesílit, zestabilizovat kyčel, ale najednou to má svůj důvod. Takže to neděláte bezdůvodně, ale víte, že abyste mohli dělat těch 50% skákání na trampolíně a hopkání a hraní tenisu, tak potřebuji dělat těch 50% věcí, které potřebuji, i když třeba ten silový trénink nesnáším. A to mi přišlo jako super myšlenka, protože v jeden čas ta moje praxe, zvlášť s IDEM, byla třeba 90% věcí, které jsem fakt neměla ráda, a 10, které jsem si užívala, a taky proto to vedlo k tomu vyhoření. No, že ten dynamický zase balans je na každém z nás, zároveň věřím, že ten prožitek, zase abys ty reference měl, je pro každého zásadní, a že si to musíš odžít doslova, abys to jako měl, to vyhoření je důležitý, stejně jako to otužování, že teď máš obrovskou zkušenost, že si, hele, ty, já už to vlastně jako nepotřebuji, a to nám komu co dokazovat. A možná po jednou týdně, jako, protože mi to dělá dobře fyzicky, nebo má to nějaký parametry, že mě to zlepšuje. A dobrý lakmusový papírek je, že vlastně nemáte potřebu to s někým sdílet. Většina věcí, které dělám ve své vnitřní praxi, jsou věci, o kterých nikdy nebudu mluvit. A když se někdo zeptá, kde jsi teď byla, to není důležitý. Protože to není důležitý. A stejně jako když se někdo zeptá, proč si odešla od IDA, kam změní tato informace tvoje vnímání? Ne. To subjektivní prožitek, nebudu ti kazit tvoji objektivitu. Takže já tady mám napsáno, no. Už skoro nic z pohybu nepotřebuješ. Teď už ne, no. Jakože vlastně... Nebo jo, samozřejmě, taky kec. Vlastně nic z toho, co jsme tady dělali, jako ve skutečnosti úplně nepotřebuješ k životu. Ale skrz to se nějak jako poznáváš a miluješ ten proces a každý si v tom životě hledá jako něco v tom pohybu, v čem se realizuje zrovna, v daný období, ať už je to týden, měsíc, rok, 10 let. Ale jako nic vlastně nepotřebuješ. Já vlastně jako to většinou věcí, co jako dělám jako z pohybu, tak jsou běžnému člověku jako k ničemu úplně. Jakože jo. Bys tohle, co jsme tady dělali, kromvol si to tam byl dobrý. Jenom třeba ten diskomfort, tak jsou nějaký asi typy. A teď myslím, jako, co je ten správný diskomfort pro mě, protože kdybych tady vstal a zpíval, tak to asi není úplně použitečná věc. Těžko říct. Třeba, viď. No ne, ale tak třeba, promiň, že ti to... Třeba bys, ty, jako určitě nepůjdeš, nevyhraješ Slavíka, podle mě. Nebo nevydáš nejlepší album. Ale možná díky tomu půjdeš a oslovíš svoji budoucí ženu v kavárně, protože ses nestyděl tady stát. No to právě myslím, jakože ten diskomfort musí mít asi nějaký účel, ne? Jakože kdybych vstal a zpíval, tak je to třeba za účelem, že si chci zvýšit sebevědomí. Yes. Ale pokud ne, tak jako hledám ten správný. Že si ho hledáš, to je právě to, o čem jsem mluvil, že já si taky hledám jako v tom životě ty bubliny toho. Tak k tomu mi napadlo, důležitá věc je záměr. Ten za. Třeba nic z těch věcí, které jsme dělali, nedávají smysl, pokud za něma nebyl záměr. To, že jsem vás nechal 5 minut sedět ve Wallsitu, jsme mohli dělat jenom tak pro moje potěšení, kdybych byl nějaký masochista. No, což nebyl můj záměr. Můj záměr byl ukázat vám, že za prvé ve vás mnohem víc, než si myslíte, a za druhý, že bolest je velmi subjektivní. A zároveň, že to je signál, protože všichni chodíte. Někomu neupadly nohy.
a poukázat na to, jaký, co je ten moment, kdy já to vzdám. A bylo to do té doby, než odešel první člověk, kdyby jsme drželi všichni a řekli jsme si, že to nikdo nevzdá, tak těch 5 minut dáme všichni. A to byl můj záměr. Stejně jako záměr tohoto eventu bylo dát vám ochutnat z různých aspektů praxe, některý víc na kognici a na mysl, jako byl rytmus, rytmická práce a koordinace, druhý byly různý styly učení. Takže můj záměr určuje výsledek, protože já potom můžu použít ten zpěv k tomu, aby to byl můj seberozvoj. A nebo můžu použít ten zpěv k tomu, že půjdu tady do kavárny a řeknu, já se moc omlouvám, ale já mám takovou výzvu pro sebe a chtěl bych vám zaspívat písničku, omlouvám se, že vás ruším tady při kávě. A zároveň tam je ta úroveň, že to, že se teď nezvedneš, nestáhneš si kaloty a nevy to se tady na tom, je nějaký sociální cítění a vnímání toho, že žiješ ve společnosti a respektování jejich určitých pravidel. Že pokud znám pravidla, tak v rámci nich můžu je měnit a můžu si s tím hrát. To je stejný jako pokud nechceš být otrokem v tomhle systému, a tak je dobrý vědět, jak ten systém funguje. A pokud tu hru nemůžu změnit, protože na to potřebuješ hodně, hodně moci, tak se naučíš hrát ty pravidla a potom se naučíš je porušovat. Ale ta první úroveň je, že se je naučíš hrát, což spousta lidí nemá a chce je měnit. To všechno souvisí možná trošku s tím, kde ses narodil, že jo? Protože to, co je pro nás normální tady teď, tak není normální třeba pro Japonce, že jo, běžnýho. Že tady odhodíš něco na zem třeba, nebo... To ještě něco k tomu hledání, toho diskomfortu. Jsem třeba, si myslím, že bylo dobré ty papírky, nebo jsme spolu byli déle a stříkali jsme partnery, že ono je dobré to vysledování, nebo ten tajná strana úhlu pohledu, že já si myslím, že o hodně diskomfortech my sami nevíme. Absolutně. Určitě. Některé prostě nechceme slyšet a nechceme je vidět a které by měly dobrý záměr, nebo by měly dobrý záměr. Nejenom diskomfort. To, co nechcem vidět, je často přímo před tvýma očima. A jo, třeba já se hodně věnuju teď, se hodně v sobě rypu a hodně přepisuju svoji osobnost na papír. A nikdy mě nenapadlo, že jsem arrogantní. A vlastně díky nejenom té reflexi, a mám kolem sebe blízký lidi, kteří jsou schopní mi tu reflexi bez jakýhokoliv emočního náboje dát, a tak jsem si vlastně uvědomila, že v sobě mám určitou míru arogance. Stejně jako vysoký kritiky. Ať už vůči okolí nebo vůči sobě, ale bylo to velmi specifický v určitý oblasti, ne vůči vzhledu a spolu, ale třeba vůči kvalitě pohybu. A že to bylo na pozadí a byla to věc a zase pak začneš vypátrávat. Takže stejně jako si krásně zmínila, že ta zpětná vazba, od někoho to bude, že bude komentovat to, jak vypadáš, u někoho to bude, že ocení, jak se s tebou cítil, u někoho to bude, že na tobě uvidí třeba, že nedáváš pozor, že jsi mu vůbec nevěnovala pozornost. A v tomhle tom je krásná zase ta práce s tím partnerem. A jeden z těch nástrojů, za který jsem vděčná Jidovi a té pohybové praxi, je právě tohle. No a Juan tento posunul na další level, kde nám vlastně řekl tady v Praze, jako partner je vaše zrcadlo. A já říká, aha, tak jo. A od té doby to má úplně, zase úplně jiný rozměr. I to, jak se mnou lidi interagují a jaký lidi si do života přitahuju, a skrze to, jakým způsobem se prezentuju, anebo jakou masku nosím. A občas třeba si přitahu velmi specifický druh lidí, že jsem drdol a vypadám tak jako divně a dada a mluvím takový jako ezo, skoro ezo a zároveň tak jako prostě jsem tam a dada a přitáhneš si velmi specifický druh a lidí. A teď otázka je, jestli to je záměr nebo ne. Já jsem to hrozně dlouho dělal nevědomně. A na tom není nic špatně, ale v ten moment, kdy to začneš dělat vědomně a zvědomíš si tyhle věci, tak máš možnost to měnit a modulovat. Nemusíš, ale můžeš. A to je pro mě velmi důležitý, to je ta svobodná vůle, o které jsme si povídali dneska taky, ve smyslu Moshe Feldenkrais byl jeden z největších contributors, jako jmen obecně v pohybové praxi a v manuální terapii a v jedné z jeho knížek Elusive Obvious zmiňuje, co je úzkost. A on říkal, že pokud ten člověk má možnost ten pohyb provést pouze jedním způsobem, řekněme, že můžu udělat jenom toto, tak mám vlastně dvě volby. Provést ten pohyb nebo ho neprovést. A to, co to v těle způsobuje, je určitá úzkost, protože já potřebuju ty úhly té svobody. A stejně jako jsme se bavili o tom endoexoskeletonu. Endoskeleton, vnější skeleton, je, že mám ten krumíř, že mám to brnění jako rytíř. No a když mám brnění jako rytíř, tak sice mě nic nepropíchne zvnějšku nějaký šíp, ale zase mi to limituje svobodu, jak se můžu hýbat. Pokud mám naopak evolučně jako my, že máme tu ten vnitřní, opravdu jsem to řekla naopak, nebo ne? Exo, endo? Řekla jsem to dobře? Děkuju. A pokud máme ten vnitřní skelet, tu vnitřní kostru,
tak já mám obrovské množství svobody, do takové míry, že s ní vlastně skoro neumíme zacházet. A ta jemná rafinace, co vidíte u tanečníka, tak je to, že on s tou svobodou umí zacházet líp, než nikdo jiný. Má množství, obrovské množství volby. A co to nabízí, je v podstatě doslova svoboda. A tu se naučíme, učíme kontrolovat. Ale zase ta cena je, že jsme velmi křehký. A jak jsem říkala, že vezmu špendlík a tím špendlíkem tě dokážu vlastně zabít. Že ta míra té svobody přichází s určitýma zase negativníma stránkama. A ten fenomén člověka, nebo ta věc, ten skafandr a do toho, co se děje vevnitř, to je nepopsaný papír doslova. To zkoumáme tady, teď společně. A on z něj skoro nikdo neví, kdo to je, co to je. A to mě fascinuje. To je praxe. Píšeš manuál. Někdo něco? Nechceš. Jo, mnoho úrovní to má. A za prvý je to zadání od mýho učitele. To je první úroveň. Zmapovat všechny svoje pozitivní a negativní vlastnosti. V podstatě přenést svoji osobnost na papír. A je to velmi praktický. V ten moment, kdy si uvědomím svoje negativní vlastnosti, mám možnost je transformovat. Mám možnost je měnit. Že řekněme, že jsem agresivní člověk, ale nechci být agresivní člověk, protože třeba chci mít jednou rodinu. A mám možnost volby, protože za prvý step jedna je to vidět. A to je první úroveň. A to vůbec ta svoboda, že to můžu dělat. Díky vládě, to jsou plusový body. Jo. Tak to je jedna úroveň. A druhá je, můžeš pracovat, dneska existuje celá řada takzvaných shadow journals, takzvaný stínový deníky, co tomu říká. Já jsem použila jeden specificky, protože jsem ho dostala jako zadání a pak jsem ho stěla se svýma studentama. A kde vlastně to jsou takové těžké otázky, jako ve smyslu třeba co je pro tebe selhání. Ty vlastně začneš zkoumat ten svůj systém víry. A mně se stalo tenhle rok už takový moment, kdy mi došlo, že jsem narazila na hranice svého myšlení. V smyslu, že jsem věřila, že některé věci nejsou možné. A v ten moment, kdy se staly, tak jsem měla tendenci je buď zdiskreditovat, ale protože to byl tak silný zážitek, tak fyzický zážitek, tak jsem ho vlastně nemohla potlačit. A můj systém víry, nebo to, čemu jsem věřila, myslela jsem si, že je pravda, vlastně skolabovalo. Takže jsem našla ty hranice toho, čemu věřím a začala jsem zkoumat, jaký je můj pohled na svět. Protože já jsem vlastně nevěděla, že si tohle myslím o světě. Protože jsme se do toho narodili a je to jako ta ryba v té vodě. Ona neví, že je ve vodě. Když potkáš tu rybu, řekneš, hej, jak se dneska cítíš v té vodě? Ve vodě, v jaký vodě? A tohle je něco, co je hrozně těžký. Pro mě extrémně těžký. Je to vlastně nejtěžší věc, co jsem zatím kdy musela udělat. A je to můj jediný úkol na ten rok. To je jako roční zadání. Ale se učím spoustu jiných věcí, ale tohle je ta největší task. A je to pro mě zatím nejtěžší věc, co jsem kdy od svého učitele jako zadání dostala. A protože zjistíš, že si před sebou schováváš spoustu věcí, jako extrémní množství věcí. A je těžký je najít. A proto právě ty scénáře a různé věci a potkávání se. Že to je další rovina. Že ten shadow deník je fajn nástroj, který tě jako vede těma otázkama a často do dětství. Že si opíšeš jako celý den. Jo, hele, to je zase velmi individuální. Tenhle třeba k tomu si někdy sednu na pár hodin, někdy se to prostě stane, že jako potřebuji sedět a psát. A já mám takový maličký deník a dneska jsem ho zapomněla v posteli, protože si ráno píšu vždycky o tom, co stanu sny a pak takový ty jiné věci. A nebo si projíždím, co jsem dělala den předem, nebo co jsem se jako ten den předtím naučila a co nechci zopakovat tenhle den. A že ten formát jako no já se na to snažím vlastně přijít, jak to dělat dobře, protože těch deníků mám hodně. Mám tréninkový deníky, kde mám napsané všechny svoje tréninky, co jsem kdy odcvičila. Pak mám svoje učitelské deníky, kde mám všechny postupy. A pak mám z měsíci deníků, jako jsem byla v té Austrálii, anebo s IDEM měsíc. A to jsou kvanta informací, které vlastně člověk skoro jako nemá šanci projít zpětně. A že se vlastně učím, jak s tím zacházet. A ten malej, ten pocket journal, tak je věc, do které vlastně zapisuju v průběhu dne. Třeba stejně jako dneska jsem si dělala poznámky do telefonu. Kdy jsou věci, které si všímám a které nechci jako učitel dělat. A možná někdo vlastně naštve a ty si řekneš, ty, a co mě vlastně na tom jako naštvalo? Pak si řekneš, ty, udělala jsem někdy něco takového někomu jinému taky? A velmi prakticky
je vždycky dobrý nápad být si více sebevědom. Ať už to byla vrchol anorexie, kde jsem to chtěla skončit, ať už to byly deprese obrovský a i splíny, to se děje konzistentně, to jsou věci, které se dějou. A co mi došlo, je, že už jako vím, co pomáhá. Jedna věc pomáhá, že si jít vyspat, jít na dobré jídlo s kamarádem. A dneska je to hodně vnitřní praxe. Jsou věci, které mi dneska slouží, a když ne mě, tak mým studentům, anebo lidem, kterým jsem schopná díky tomu pomoct.